Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Rašídův učitel. Že chodil Rašíd ještě do školy, to nemohli jeho kamarádi pochopit. Nakonec si odseděl ve škole svých 10 let povinné docházky ukončením 7. třídy, protože 3x propadl. Škola byla pro kluky místem, kde se scházeli s přáteli a kde ubíjeli čas. Rašídova školní kariéra byla vlastně celá k ničemu. Necítil se tu dobře už ode dne zápisu. První školní den přišla většina dětí v doprovodu rodičů, prarodičů nebo tetiček ve svém nejlepším oblečení, pečlivě učesány, s pestrými sponkami ve vlasech nebo malými kravatami na krku. Rodiče děti fotili a 2 tatínkové tento významný den dokonce natáčeli na videokameru. Rašíd, kterého poslali do školy úplně samotného, tu stál ospalý ve svém normálním oblečení na ulici, zmatený uprostřed všeho toho hemžení na školním dvoře a na sobě cítil doslova každý pohled ostatních žáků. Zatímco všechny děti držely v náručí obrovské barevné kornouty se sladkostmi, Rašíd rozpačitě žmoulal v kapse kalhot 100-markovou bankovku, kterou mu otec daroval k prvnímu dni školy. Všechno tu bylo tak cizí a jiné. Po 2 týdnech se zastavila jeho třídní učitelka, paní Dypelová, u jeho stolu, sklonila se k němu ve své šifónové halence tak hluboko, až ji viděl bradavky, a postavila mu na stůl malý budík. Ten je pro tebe, Rašíde. To nejde, aby schodil pořád pozdě. Tady nejsme v Orientu. Ostatní děti se pochychtávali, Rašíd beze slova přikývl a po škole hodil dobře míněný dárek do popelnice. Byla to pravda, že nikdy nepřišel včas do vyučování. Ale jak by také mohl? Každý den byl u nich někdo na návštěvě až do půlnoci. Ženy se stáhly do dětského pokoje, aby tam tajně kouřily, vyměňovali dětem posrané plínky, špitali a tlachali nesmysly a sdělovali si svá tajemství, o kterých muži v obývacím pokoji nesměli nic vědět. Jeho matka se nejraději zašila do kuchyně. Leila byla už na počátku 30. roku svého života unavená žena s temnými kruhy pod očima a bolavými klouby. Ani na blond obarvené vlasy a špatně nalakované červené nehty nemohly zamaskovat fakt, že její nejlepší léta jsou už pryč. Jako mladé děvče pracovala v Bejrútu v malém kadeřnictví, kde ji objevil Fuad a krátce na to si ji vzal za ženu. Milovala kupovat v levných obchodech dětem barevné pastelky a hory papíru, které jim pak dávala sebou do školy, ale jak tam prospívali, o tom moc nevěděla. Ráno si při snídani strčila do pusy cigaretu a namazala nutelou silné krajíce chleba, které pak servírovala Rašídovi a jeho sourozencům se sklenici limonády nebo černého čaje. Když byly děti z domu, zašla na rok do německého kiosku s novinama, aby si koupila 2 krabičky Marlborek, svou denní dávku. Zbožňovala tyhle krátké návštěvy v kiosku. Tam se setkávala s lidmi, kteří se jí zeptali, jak se jí daří a popřáli jí hezký den. Byla to jedna z mála příležitostí, jak se setkat s lidmi mimo svou rodinu. Pro Leilu už život prakticky skončil. Nesplnilo se jí nic z toho, o čem jako mladá dívka snila. Vdala se za muže, který v jejich nejlepších letech podváděl a byl, který přitáhl domů opilý se svou milenkou, pro níž pak ještě musela dělat jídlo nebo kafe. Leila se nechala ponižovat, aby chránila před mužovými výbuchy vzteku sebe i děti. To, že Fuad dělal věci, které vlastním synům zakazoval, mu vzalo jakoukoliv důvěryhodnost. Vzorem pro ně nebyl. Když musel vzít na vědomí, že jeho synové nejsou ochotni už déle snášet výprasky, které jim podle chuti a nálady uštědřoval, spokojil se s tím, že čas od času dal pár facek svým dcerám nebo si vybil agresi na své ženě. Jen s přemáháním dokázala Leila zůstat sticha, když ji Fuad trýznil v posteli.
Když pak Rašíd slyšel otcovo sténání, prchal vždycky rychle z domu a bral sebou také své mladší sourozence. Fuad nebyl sám, kdo záhy ztratil podstatný vliv na své syny. Jejich výchovu nezvládala ani Leila. Když je chtěla potrestat, používala k tomu nejednou jako bič elektrický kabel. Jednou to udělala dokonce přímo před očima paní Dupelové. Třídní učitelka předávala Rašídovi na konci jeho školní docházky vysvědčení s doporučením školy a mírným úsměvem. S takovými známkami snad můžeš pracovat ve stánku s kebabem, řekla. Už stála téměř u dalšího žáka, když Rašíd, který byl skoro o půl hlavy vyšší, vstal a vsteky ji plivnul do tváře. Vysvědčení byla rozdána, všechny důtky uděleny a učitelské konference se už na konci základní školy také nekonaly. A tak Rašíd doufal, že tento jeho čin zůstane nepotrestán. Ale to se mýlil. Poprvé po 6 letech paní Dupelová navštívila Rašídovi rodiče. Když zazvonila, otevřela jí dveře Leila s nateklýma očima a nedůvěřivým pohledem. Nejistě a úzkostlivě paní Dupelová vykoktala. Dobrý den, jmenuji se Dupelová, jsem Rašídova učitelka. Musím s vámi hovořit. Váš syn udělal něco moc špatného. Plivnul mi do tváře. Leila nic neřekla, hned jí došlo, o co jde. Nechala paní Dupelovou stát mezi dveřmi, aniž by ji pozvala dál, a vyštrachala ze šatny silný elektrický kabel. Pak ho schovala za záda a andělským hlasem přivolala Rašída. A teď byla paní Dupelová svědkem podívané, u které by nejraději nebyla. Ještě dlouho potom jí tato scéna připravovala bezesné noci. Leila popadla levou rukou Rašída, hlavu mu držela přitisknutou na dveře šatny a mlátila ho takovou silou, jakou by do ní nikdo neřekl. Nadávala, plivala a kopala svého syna, nezdráhala se ani přetáhnout ho kablem přes obličej. Chlapec se nebránil. Snažil se jen chránit rukama, prosil o odpuštění a hlasitě naříkal. Paní Dupelová zůstala jako opařená, její chabý pokus zadržet Leilu, aby přestala ve své brutální orgii, ztroskotal. Pak Leila nečekaně zabouchla dveře. To bylo naposledy, co paní Dupelová Rašída viděla. Následující dny zůstal doma a používal matčin make-up, aby zamaskoval, jak to jen šlo, podlitiny na obličeji. Nyní skončil Rašídův poslední školní rok, 10 let povinné školní docházky absolvoval a učitelé ho nechtěli na škole déle trpět. Buď chyběl, nebo vyrušoval při vyučování. Býval by vyletěl ze školy už dřív, kdyby nebylo pana Bremera, Rašídova učitele matematiky, který ho před kolegiem vždycky bránil. Pan Bremer měl štíhlou postavu, do školy chodil vždycky v obleku a kravatě a kolikrát při hezkém počasí vyučoval i v parku, byl jediným učitelem, kterého si Rašíd vážil. Rašídovi sympatie si získal jediným gestem. Když byli žáci o přestávce na dvoře, nechal pan Bremer ve třídě svou tašku a pověřil Rašída, aby na ni dával pozor. To byl výjimečný okamžik v životě chlapce. Poprvé mu někdo důvěřoval, jen tak, aniž by se toho dožadoval. Na to nebyl zvyklý. Od onho dne byl pan Bremer pro Rašída člověkem, před kterým měl respekt, prakticky jediným člověkem, kterého Rašíd obdivoval. Když večer ležel v posteli a snil o tom, že by jeho život mohl vypadat jinak, tak si Rašíd nikdy představoval, že je panem Bremerem. Dobře padnoucí oblek, boty tak drahé, že by si za ně člověk mohl pořídit hned 3 páry značkových sportovních a na zápěstí drahé hodinky, tak se viděl, jak jde po chodbě a kouká po hezkých děvčatech. Tady jeho sen končil. Vždycky se viděl je na té chodbě. Jednu ruku se stříbřitě lesklými hodinkami ležérně podél nohavice, druhou ruku v kapse. Nebo se viděl ve starém sportovním autě, jak projíždí ostrými zatáčkami. Ve starém sportovním voze, bílém a otevřeném, jakém jezdí pan Bremer.
Pak si Rašíd přetáhl deku přes hlavu, zavřel oči a pokoušel si představit, jaké by to bylo, kdyby mu vítr čechral vlasy. Samotná představa ho tak zrušovala, že byl na okamžik opravdu šťastný. Myšlenka být volný a svobodný mu rozpumpovala krev v žilách. Jak to vypadalo u pana Bremera doma, Rašíd nevěděl. Určitě úplně jinak než v Rašídově rodině. Jestli pak má pan Bremer ženu a děti? Nikdy se na to neodvážil učitele zeptat. Pro něho byl pan Bremer vzdělaným člověkem. Že někdo chodil léta do školy a k tomu ještě studoval, aby nakonec vyučoval takové nezvedené děti jako on, to nemohl Rašíd vůbec pochopit. Studovat bylo slovo tak nesmírně vzdálené od jeho života jako měsíc. Neznal nikoho ve svém širokém okruhu známých a příbuzných, kdo by býval studoval. Jedna ze vzdálených sestřenic se vyučila prodavačkou pekařských výrobků a všichni ji považovali za něco výjimečného. Tak zůstávaly sny o jiném já vždycky jen velmi krátce, za to si pravidelně vraceli a pokud Rašíd chodil do školy, měl před sebou vzor, o kterém věděl, že je pro něho nedosažitelný. Své porážky ve škole se snažil nahrazovat úspěchy u děvčat. Sice neuměl dobře číst a psát, ale vždycky měl po ruce nějakou vtipnou frázi a šarmantní způsob, jak děvčata, která se mu líbila, rozesmát. Tady námahou ani penězi nešetřil. Zval je na kebab, domlouval si schůzky v cukrárně nebo jim daroval stříbrné náušnice a tím si je hned získal. Ovšem s dívkami, o které nestál, zacházel jak se špínou. Muslimské dívky, jež se šňořily a na jeho vkus byly příliš podobné ženám, jen tak pro zábavu, přímo nenáviděl. Na školním dvoře na ně číhal, sahal jim na zadek nebo na prsa, urážili nebo fackoval. Hlavně turecké dívky, které nenosily na hlavě šátek, mu byly trnem v oku. Pochyboval o jejich neposkvrněnosti. Podle něho se turecké dívky nedaly v žádném případě srovnávat s arabskými. Nosili těsně obemnuté kalhoty, kozačky, většinou se perfektně šminkovali a v jeho očích byly sexuálními objekty beze cti, s tence vytrhaným černým obočím a s mandlovýma očima silně podmalovanýma kachalovou tuškou. Když neměli staršího bráchu, který by je chránil před Rašídem, byli mu vydáni v šanc. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.